Čau lidi, vidíte u dalšího videa a dneska tady máme nějaký postavičky Pokémonů. Je to vyrobené v Číně. Máme tady nějakého indiánského Pikachua a Bulbasaura s tabákem. To jdeme rozbalit, no. Tak vidíte ještě. Tak ještě mám tady Pikachua indiánského a Bulbasaura. A ještě tady máme tu věc. To vidím, tak nevím. Tak vidíte, to vypadá. Jo, dám to do tady. No, tak teď už to je to hotový, vypadá to takhle. Tady takhle vidíte tu fajfku pořádně. No. Tak čau a u dalšího videa.